Have you ever wanted to create and control your own universe? A place that can exist entirely on its own without any interference from anything else? Yes? Then why not build a terrarium? First, take a glass jar with a lid. Add a layer of pebbles and charcoal bits for drainage, 1/2 to 1 inch. Cover this layer with nylon stockings to act as a filter. Then put a mixture of soil and sand. Use 3 parts soil and 1 part sand, 1 to 2 inches. Then carefully bury the roots of any tiny plants you have collected from outside. Gently add a little water. Put the lid on and watch your new world thrive. Once established, terrariums require almost no maintenance. Avoid overwatering and overcrowding. If any plant grows too tall for your terrarium, just cut off the top part. If it won't behave itself after that, chop it off at ground level for good. Because in this little world, the big boss is you. Hey, Mama. No. No, I'm not doing anything. No, why do you always do that? Nothing's wrong. I'm just walking around. What are you doing? Are you driving? You have to stop doing that. You've gotten so many tickets. No, they're gonna take your license away or something. Yeah. I got a slip from the post office. So I guess that's probably the package. I'll go pick it up today. Yes, I'll go pick it up today. Oh my gosh. Mom, I'm living halfway across the world. I can figure out how to go get a package. Thank you. Yeah. Everything's fine, I don't know. Moment, tak? Tady. Tam. Tady ne. Plzeňská. Mezinárodní post. Praha 5. Tam. Tam je problém v tom, že ona je teď tím, že je jako...
Další, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Package. Já se omlouvám, s tím musíte do třetího patra. Do třetího patra. Tady vyjdete ven, jdete výtahem do třetího patra a tam vám s tím pomůžou. To je zásilka z ciziny. OK? No. Where? Do třetího patra. Musíte. Třetí patro, mezinárodní pošta. OK? Third story. OK? OK. Thank you. Tady takhle byl ten podací lísteček k tomu. Tak, naschranou. Dobrý den. The door is locked. For upstairs. Jo, budete muset přijít zítra. No, but I can't get in. Tomorrow, OK? OK? Come tomorrow. You say that this should come. Thank you. You should come tomorrow, you say. But I can't get it. OK. No, it's like you said that you should come tomorrow, that they will be open. Sorry. No, I just feel like I'm being impatient with you. No, I'm not mad. It's just like... I don't feel like I can do anything. It's like I know the pieces that make up a life, but I don't know how to put them in the correct order. Without adult supervision. Except I'm supposed to be an adult. I know. Mm-hmm. It's fine. Zaprvé nechutná to stejně a mrzí mě, že to některý výrobci tak jakoby napodobujou, protože ty názvy značek tam nejsou. Dříve to tak i bylo, že někdo tam vyloženě napsal Marlboro, ale to je chráněná obchodní značka. Evokuje to ten dojem, ale nemůže to tak chutnat. Co můžu zaručit, že jahoda chutná jako jahoda, jo, ale takový ty značky, bohužel. Yeah. Můžete mě říkat, že jsem starobolní, ale já kouřím celý život normální cigarety a nemám úmysl s tím ani přestávat. Přijde mi taky divný kouřit elektronický, něco jako elektronický sex nebo něco takového. Takže do bateriového pouzdra vložím akumulátor, cvaknu. Pak připojím atomizér, elektronickou cigaretu se šroubou dohromady a vložím na ústek, který se plní. Hrozně jsem si na ně zvykla. Mám z nich úplně stejný pocit jako z normálních cigaret. Oni dokonce dělají páru místo kouře. Jediný, co mi schází, je takový ten praskající zvuk, když natáhnete normální cigaretu. Ale jinak nemůžu být šťastnější. Ještě možná... Hi. Hi. Your ID, please.
let's go to next room. Next room. Okay. Okay. I think. Where's the package? Okay, downstairs. Okay. Bye. Bye. Pošli strona vedle a míchá si kafíčko. A tady stojí fronta lidí, místo aby pánovi pomohla předhledala mu balíky. Že jo, že to jde? To se děje přesně ve chvíli, kdy chcete jít domů. Poslouchejte mě, já to tady vidím. Kdy chcete jít domů a pošli strona a páč musí jít poslední, tak nejenom začne makat. Ne z toho důvodu, že by jí záleželo na nejde. Ne, pomohla. Vy jste vyřešila průser, který vyplňte si na tu frontu. Buďte rád, že tady nestojí vaše máma, protože tohle je neslušný chování. Včetně toho vašeho mýmancí. No možná, že jo. Jsem jediný, kdo se tady... A zdržuje. Přesně tak, a zdržuje. You want me to open it on the phone? Okay, I'll just call you when I get home then. Love you. Bye. Something, well, I don't wanna be here, that's why I'm